entrance to the ministry is disguised as public toilets. It's through there on the main road. But there's bound to be a guard. We can't apparate in. But we can't just walk in. They'd recognize us. The Horcrux is in there. We have to find a way in. Well, then we'll have to find a way to disguise ourselves. Takže já vás opět zdravím u hraní hry Harry Potter. A konkrétně tady samozřejmě Relikvie smrti. A máme následovat tady Rega Cattermoula, nebo Reggieho Cattermoula, aby byl úplně přesný, pokud si pamatuju správně jeho jméno. A naším úkolem je teda zjistit, kudy přesně na ministerstvu, ale hlavně potřebujeme velmi nutně získat něco z něho, abychom mohli tak trošičku proniknout na to ministerstvo v přestrojení pomocí mholičného lektvaru. Reggieho samozřejmě v patřičný moment omráčím. Je docela zajímavé, jak se tady lidi úplně na pána přemístují přímo na ulici, když tady jezdí autobusy, tady stojí autíčka. Pohoda, pohoda, však jo. Tak. Tak, kam pak jdeš, Reggie? Mají britské poznávací značky? Schválně. Ale mají. Není to podvod. Máme použít Stupefy. Takže tady to ne, tady to ne. Confundo ne, Stupefy. To se asi povedlo. Máme první teda potřebný jakoby nápoj, samozřejmě by to byla jen přísada nápoje. Teď se, nevím, asi bych měl zůstat pod pláštěm, že ano. To je úplně dobrý nápad, aby tady Harry Potter běhal jen tak. A teď tady máme Mafaldu Hopkirkovou, takže Hermionin objektík. Který máme teda bez toho, aniž bychom byli odhaleni, tak nějak umráčit. To by mělo vyjít. Samozřejmě to musíme udělat, až budeme zase někde nějaké postranní uličce. Postraní jsem řekl, ne posraní, jo. Hlavně do mě nesmí nikdo narazit, což se, no, což se stalo právě teď, že prostě někdo mnou prošel. To je právě to, že si vlastně nekontrolujete ty záda, může se vám to tady docela jednoduše stát, nerad bych to opakoval. No, třeba teď. Tak, už o mě zase nikdo neví. To se asi nepovedlo, ne? Nebo? Je volno, to stačí vybojovat a budeme moct pokračovat dál, nebo jako co je? To dost pochybuju, ne? Tahle ta paní vypadá zajímavě teda. Vypadalo to, že na nikou uzdím vyloženě prožívá. Počkej, tady je. Aha. Pádej. Dej mi svátek. Jo, tak ten mě teda dobře dostal. No tak evidentně to prostě nejde, takže musíme jít prostě jednoduše za Mafaldou a nenechat se chytit. Tam to pokazilo to, jak mnou tam prošla ta ženská hlavně. To tam nadělalo docela problémy. Počkej, musím zorientovat, jo, ona jde tady. Problém samozřejmě je, že ji nemůžu obmráčit jenom tak hned. Já nevím, co by se stalo teda, to bych kecal. Možná, že to jde, že by se tím dal ojebat ten systém. Že byste sebrali na rychlo ten lektvar, třeba vám to ukázalo, kam jde další postava. A fakt to Harryho dýchání, to už minule jsem si, ježišmarja, ještě se tady bugujou postavy. No běžte. Nechte Mafaldu jít samotnou někam. Ta se tady objevila úplně na pána, že?
Tak to zabralo teď. Paní to evidentně trošku vystrašilo. Takže... to vyšlo. Lol. A teď už jenom Rancor, tedy Harryho maska, takzvaně. Jdu si pro ní, kde pak seš? Tady kráčí. Škoda, že to není někde, nebo že by to bylo fakt, jak bude procházet kolem těch dveří. To by možná mohlo stačit, že? Jo, to vyšlo. To vyšlo, dobrý. A můžeme si dát teda loka. This is completely mental. Tak. Teď už bychom si tady mohli pobíhat jak chceme, ne? Teď už nikdo nemůže zjistit, že nejsme ten, kdo se tváříme, že jsme. Že cesta vede tady na to nádvoří. Já měl pocit, že tam mám jít přes veřejné hajzlíky. Kde pak jsou? Dobrý den. Já tady. Tady to je, no jistě. Jo, my jdeme přes ladies. Aha. Dobře. Já myslel, že to bylo jinak, ale nevadí. Ale měli bychom se každopádně dostat úspěšně na ministerstvo, což je pro nás to hlavní. A tam potřebujeme najít tu mrchu. Flush ourselves in. Apparently so. That's bloody disgusting. Just pull the chain. So better be a magical toilet. Blimey. There are enough Death Eaters. Don't fancy being spotted by this lot. Tak to vyšlo. A měli bychom teda dojít k výtahům. Máme se tvářit, že sem patříme, to je pěkné, to je dobrá rada. Tak, je to tudy teda ta cesta. A někam se projedeme. In custody, I would have thought you'd make an effort to turn up to meetings on time. My wife? Forgotten her already? Well, you'll have to after she's sentenced. Now come along, or do you want me to report you too? Of course he doesn't. We'll both come. Sorry, mate. We'll find you when we can. You find Umbridge. She's on level one. Zase jsme v tom sami. Zase jsme v tom jednou sami, abychom našli paní Umbridgeovou. Tak naštěstí ještě pořád nám funguje lektvárek, takže se nemusíme moc strachovat. To je chodba jak v tajemné komnatě teda. Ale mají tu letky. Mají tu letky, to je v pohodě. A tady mají asi kanály. Aha. Tak to není úplně ideální, co? To nám to moc dlouho nevydrželo, jestli se jim to stalo v tom výtahu taky, tak potěž koště. To asi jako... To asi neklapne dneska ta operace, no ale tak co? Počkej, tak kudy projít? Jak to mám sakra projít?
tudy. Nebo tudy. Dobře, počkej, ne. Pozor, já jsem do někoho narazil, to není dobrý. Tak. Takže ten prostřední výtah by mě měl vzít tam, kde potřebuju, údajně. Takže se musím vrátit akorát zpátky, teď to je super. Tady nějaká truhla. Aha, vůbec neviděl, on to teda spíš kufr. Sakra, jsem se tu zasekl, to nejde projít? Aha, nejde no. Musíme to vzít tady kolem té hodné paní, dobrý. Tak. A jdeme do prostředního výtahu. Akorát já si zalezu tady někde do rohu a počkám, až se mi to nabije. Protože... No i když vlastně já když dojdu sem do té chodby, tak tady si můžu ten plášť na chviličku sundat snad. Tak. A tady dole si ho znova nasadím akorát. Jo, fungovalo to přesně jak jsem potřeboval, je to dobrý. Tak, teď bychom... pozor, kamo, v klidu. Já potřebuji do výtahu. Počkej, tak do kterého potřebuju? No, když tam jdu? No, proč se to předtím neotevřelo? Jojda, teď jsem do někoho rovnou narazil, hned jak jsem vylezl. Každopádně se musíme nenápadně dostat k Umbridge. Je pravda, že tady samozřejmě to, že nám to ukáže, kam přímo v podstatě máme jít, nám to hodně usnadní. Ne, že ne. Tady je taky hodně kanceláří, do kterých můžeme jakoby zaběhnout. Když budeme potřebovat se na chvilku schovat. Ono jinak samozřejmě stačí stát potom třeba i na místě, aby se vám to nabíjelo. Počkej, co je? Proč jdeš naproti mě? Jakmile v blízkosti vás nejsou jako lidi, tak se to nabíjí, no. Počkej. Jo. Tak, teď bychom se tam měli dostat. Povedlo se. Našel jsem nové kouzlo Expulso. Jsem nějaké, jo, dobré. Aspoň, že ty dveře jsou jako zavřené. Ale nevypadá to, že by tu někde byl. Joha, mám už se podívat do dalších... kanclů. Asi do těch otevřených, ale samozřejmě. Počkej. Některé jsou zavřené, některé jsou otevřené. Počkej, kde jste se tu vzali? Tohle asi není jeden z těch kanclů. Když kdo ví. Aha, ale já stejně musím, protože já musím prohledat jakoby každou. Aha, tak to je radost. Počkáme, až se to trošku nabije. Tohle bude docela jako takové jako náročnější, protože tady fakt jako aby to vyšlo, aby se vám nestalo něco takového, že vás někdo uvidí, tady je asi docela problematické. Nebo že do někoho prostě jenom omylem nevrazíte. Jo, tady jsou už výtahy, takže sem ne. Ukažte mi nejbližší kancel, ať to nemusím hledat. A tohle je docela jako fakt... Jako... Ne, že komplikované, ale určitě to dokáže nadělat problémy, tahle pasáž. Tak,
Když jsme to tady prohledali, opět si to rychle sděláme a rychle nasadíme. To je vždycky dobré, když máte ten prostor v té kanceláři udělat aspoň tohleto. Ježíš, to já jsem vždycky úplně, to se vždycky úplně zhrozím, jak někoho takhle prostě potkám v těch dveřích. Počkej, onde jsem. To si děláš prdel. Proč šel? Ty vole, ty to, ne! No, to jsem asi bez šance, co? Do prčíc. Doufám, že mi to aspoň uložilo některé ty místa. Vypadá to, že dokonce jsem úplně přesně tam, kde jsem skončil, tak je to dobré, že to nemusím dělat celé znova, to by bylo docela nepříjemný. Ty vole, ale vás tady je prostě milion. Tady, aby se člověk někomu vyhnul, to je docela jako problém. Tak, tady jsem doufám nebyl ještě. Ne, a ještě jedna poslední kancelář a už bychom snad měli vidět, kde pak se ta mrcha skrývá. Počkej, tak ale tady už jsem to prohledal. Vede mě to na druhou stranu, takže asi jsem tu poslední vynechal někde tady. No, tak to se taky moc nepovedlo. Tak to aspoň zjistím, kde to je. Je to až tady někde v té chodbě. Aspoň to vím. Nemusím tak zbytečně se zdržovat. Sakra, ale jich je tady fakt milion prostě. Oni blokují cestu hlavně, to je největší problém. On nedají prostor vůbec. Jo, tady vlevo to je. Tak to už bych mohl stihnout. Je to dobrý, je to dobrý. Je to dobrý. Ještě jsme našli něco navíc. Dobrý. A teď nevím kam dál. A myslím si, že zpátky k výtahům. Blbče, musíš jít vždycky se mnou někdo? Prostě oni vás tak zdržujou. Tak, dobré. Do výtahu. No, ani není potřeba. To už za nás udělala hra. Ale připadá mi, že asi se ještě tady bude něco dít na ministerstvu. Že to nebude jenom tak jednoduché. Že by tady byla cutscéna a konec. To bych byl asi blázen, kdybych to čekal. Je vtipné, jak se vždycky úplně ty cutscény tady dávají, když jsou úplně zbytečné. Počkej, takže to tady mám prostě projít. Můžu ho uspat? No, tak to se mi moc nepovedlo. To mi ale vyšlo nějak záhadně. Takže evidentně tady už to přežiju, když udělám chybu. To je dobrý, ale já bych si to chtěl, jako, já bych chtěl využít toho, že můžeme omračovat, že jo. To by bylo docela praktické. Teď mi to teda vyšlo, ale oni bohužel nejsou slepí. A navíc jich tady je ještě trošku víc, než jsem si myslel. Já jsem myslel, že jsou tady jenom dva. No vidím, že moje spells are now more powerful. Nevím proč, čím jsem si to zasloužil, ale je to fajn zpráva každopádně. Já bych si dal ten plášť, třeba mě to teďka dovolí. Kde to sakra jsem? A já jsem totiž myslel, že Harry rovnou sjel jako dolů k těm místnostem a ono ne, ono evidentně se k ním ještě musíme buď probojovat, nebo jenom projít.
To je otázka. On vypadá to, že probojovat, možná i projít, no, no uvidíme. Tak no, teď jsem udělal výborně, jak jsem do něho narazil, vůbec jsem si tím nestížil tuhle tu pasáž asi 100 000krát. Dobrý, já bych teď chviličku počkal, protože jinak to nedopadne dobře. Tak ale to, teď už to asi dobře dopadne. Jo, počkej, kamo, kamo, tebe jsem tu nečekal, nechtěl. Ale tohle mi vyšlo, hehe. Radši si to dám, ten plášť. Co? Kudy? Aha, já jsem myslel, že rovnou za nosem, a ono ne. Já asi budu muset tady tu část vybojovat, já jsem myslel, že bude stačit, když dojdu ke dveřím. Ale asi se tady budu muset zbavit tady těchhle pánů. Tam už to Umbridgeová řeší, že paní Kettermoulová ukradla hůlku, ale to je kec, já jdu obhájit. Jak úplně z ničeho nic, prostě fight. Že? Čekám, že ona se bude v uvozovkách respawnovat vždycky, no jasně. Že máme tady něco jako boss fight, by se dalo říci, s paní Umbridgeovou na ministerstvu. Tak doufám, že ho zvládnu. Už je tady mrcha jedna. Padej. Nemusela z doslova, ale to, že spadla z na země, až tak netrápí. A jako když zasáhnu tu hlavu, tak aspoň to je snad jediný způsob, u kterého vidím nějaký rozdíl. Než jako, že stačí prostě spamovat to kouzlo a jedno, jestli je to stupify, impedimenta nebo tak. Ale ono to zase jako samozřejmě... Ta lehká obtížnost asi dělá své, ale já si pamatuju, že když jsem to hrál poprvé, když jsem tu hru měl, tak jsem to hrál rovnou na nejtěžší a že by mi to dělalo nějaké extrémní potíže. Myslím si, že jsem stejně jako dneska prostě umíral kvůli svým stupidním chybám. A tady je Dolores. A máš to. Ještě někdo? O, ještě někdo. Jak úplně v klidu to zandala, že? Počkej, kde to je? Tady? Aha. Já nevím, jestli jsem se jich předtím mohl zbavit, protože já jsem... Teď mi přijde, že stačilo asi 3 zapakování toho kouzla a bylo to moc komorovi. No, tak asi to doteď nešlo. No a potřebujeme rychle teda ke krbům, abychom se dostali pryč. Já čekám nějaké fajty. Budou fajty? Budou fajty. No jistě. Jeden. A druhý pán. Tak, a já jsem čekal, že tady z poza rohu na mě někdo vyběhne jak v Call of Duty. Dobrý den, slečno. Trošku si zasprintujem, to jsem snad ještě za celou hru nepoužil, tu schopnost. Ta jak na mě jenom hledí a nic nedělala celou dobu. Ne, ona něco kástí, ale teda hodně, hodně pomalu. A
Tak a ještě jednoho a můžeme zase prchat dál z ministerstva. Aha, vás se tady bude objevovat ještě postupně vícero. Tak to já si na vás dám pozor. Teda aspoň se o to pokusím. Tuhle paní už jsem dneska zavraždil přibližně 15krát. A řekl bych, že všechny ty ostatní podoby smrti jedu taky. No ona je tu znova, ona je fakt neuvěřitelná. Co, já to zkusím proběhnout, co vy na to? Myslíte, že vám uteču? Já myslím, že možná je jo, člověče. No, zdá se mi, že UTS možná bude zdařilejší taktika, než s nima všema zbytečně bojovat. Až teda na místa, kde to asi by bylo lepší, třeba tady. Jo, tady by měla být socha na tom, ne? A hlavně by tady tohle sousoší mělo být někde úplně jinde. Tohle jsem už ale možná přecenil svoje schopnosti, no. Sakra. Tak abych to dal ještě jednou. Ale naštěstí mě to poslalo v podstatě do stejného místa, než ve kterém jsem byl, tak to je v pohodě. A navíc minule jsem sem přiběhl už určitě oslabený od ostatních nepřátel, takže to můžu krásně rašovat dál. Pořád rovně. Kde jsou ty výtahy, sakra? Nebo tady nejdeme k výtahům? Ještě? Půjdeme rovnou ke krbům? Aha, já mám jít tudy a ne rovně. Tam, kam jsem šel. Ono je to tu strašně podobné, to si člověk jednoduše splete. Tak. Jo, mám plný inventář. Vidíte to, to ani jsem nevěděl, že jsem sebral tolik blbostí. A tady už je ten výtah. Tak. Už jenom tady zlikvidujeme tady tyhle a myslím, že by se mělo otevřít. Ježišmarja, kde se pořád berou? Já si myslím, já už jsem na vás čekal hodně dlouho. Tak ještě, já myslel, že už to zvládnete sami, ale tak dobře. Když je mě k tomu potřeba, tak já rád pomohu. Kam to mám utíkat? Sem? Jo, tudy. A to asi jaký nepůjde proběhnout, co? To je hodně dlouhá ulice totiž, jakoby. A to asi neproběhnu. No, i když. No, jo, vyšlo to. Going to Grimold Place. We were, but a Death Eater grabbed Ron. I had to change where we were going, but I did it so fast. I must have made a mistake. Now Ron's hurt. I'm all right. Lie still. I need to apply some Dittany. It'll hurt less if you stop moving. It'll hurt less if you stop poking me. How do we know they won't find us here? Voldemort. No, don't say it.
I've heard someone in the Ministry. They've made you know whose name taboo. If you say his name, they can find you. Which way? I can't. That must be how they found us at the cafe. Hermione, be quiet. I can hear someone. We're going to walk into snatches if we keep going like this. That sounds like Dean Thomas. There's lots of people on the run, hiding from Death Eaters and Snatchers. No, to jestli je to Dean Thomas, ale dozvíme až v příští části hry. A to, kde si asi postavíme naše tábořiště a postupem času budeme pokračovat dál až ke zničení nějakým těm dalším vitálům, že ano, Harry? To už bude ale pro tento part všechno, já doufám, že jste si se mnou třetí díl Harryho Pottera a Relikvie smrti užili, pokud ano, tak tady samozřejmě můžete dát like a odběr, případně samozřejmě můžete mrknout na jiná videa a já právě doufám, že se u příštího dílu buď tady přímo této hry nebo nějaké jiné, anebo vlastně jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále společně uvidíme.